Všichni, vítám vás u dnešního videa. Promiňte mě za to světlo, protože je venku už skoro tma a já mám slabé baterky, slabé ty žárovky jsou ve světle, takže je tady méně světla, no to nevadí. Tak, jak už jste si všimli, dole pod videem je nápis 10 faktů o mně. Tak se vrhneme na to. První fakt je, kolik je ti let? Je mi 11, ale za 3 měsíce mi bude 12, takže dalo by se říct, že už mi je skoro 12, no. Druhý fakt, do kolikáté chodíš třídy? Chodím do 5. třídy. Třetí fakt, máš nějakého sourozence? Ano, mám bráchu Danečka, chodí do 2. třídy a je mu 8 let. Čtvrtý fakt, máš nějakého oblíbeného youtubera? Mám 5 nejoblíbenějších youtuberů a to je Falenka, Hogi, Steak, Gamer a Gogomen TV. Tvůj nejoblíbenější pořad? Můj nejoblíbenější pořad je Violeta a je to na Disney Channel. Určitě ho máte rádi a i vy. Chodíš do nějakých kroužků? Chodím do gymnastiky a chodila jsem do mažoretek, do baletu, do vrčky a do keramiky. Další fakt, máš v rodině někoho nevlastního? Mám dědečka, jinak nikoho. Dědeček je nevlastní, protože maminčin pravý tatínek umřel, když jsem se narodila, takže je to můj nevlastní dědeček. Další fakt je, co máš ráda na svých kamarádech? Na kamarádech mám ráda to, že jsou na mě milí, hodní, mám je ráda, stojí vždycky při mně a chci jim jenom říct, doufám, že se na toto video díváte moji kamarádi, chci vám říct, že jste moji nejlepší kamarádi, že vás mám ráda a že mě vždycky ve vším podporujete a tak. Předposlední fakt. Čím bys chtěla být, až vyrosteš? Chtěla bych být youtuberkou, kadeřnicí, pak bych chtěla být výtvarnicí, nějakou manikérkou, pak já nevím, chtěla bych dělat v nějakém salonu, prostě tak dále. A poslední fakt, 10. Co máš radši, léto nebo zimu? Já mám ráda tak oboje na půl. Na půlku mám ráda léto, protože je teplo, můžu se koupat, můžeme jezdit na dovolenou. A zimu mám ráda stejně jako léto, protože v zimě zase sněží, sice je hnusně, ale zase můžete lyžovat, sáňkovat, bobovat, všechno dělat. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Budu ráda za paleček nahoru, za každý odběr a příští video natočím buď zítra nebo ještě dneska, nevím, jak se rozhodnu. A další videa budou buď s mým bratrem, budou s kamarádama a ze sestřenicí a většina videí bude buď o hrách, anebo to bude prostě o tom, kdo má co rád, všechno, co děláte a tak dále. Tak doufám, že se vám video líbilo a ahoj, čusky busky!